Čus lidi, víte dalšího videa. Dneska tu máme Among Us a máme ho speciálně u Teresky, takže It's Teres, Marvex, Cuki, takže doufám, že se vám to bude líbit a ještě tak mi tam dejte nějaký aspoň vtipný komentář. Takže jo, koukejte na videjko. Jestli budu vrah a budu smutný. Víte se, kdo je impostor, ať to může být. On není ani na Discordu ještě. Teď můžete prostě hrajte normálně. On není ještě ani na Discordu. Hello. Musíme hrát, pak se když tak lívnem. Napište mu! Kelvin, Raxar, Kelvin střílí. Tady vidím. Každý ráno, když si spolehám, mě mrdne. Kurva. Jebe, teď to nemohlo být ještě. Cuki zase. Chudák Cuki. Ona ho tam ale viděla. Nechte toho Cukiho, on to líbne takhle za chvíli, chudák. Kamo. Je vy se fakt zlí na mýho kamaráda, takže kdo se impostor, tak se čuráci. Jakoby v té kafeterce a vypadávala jsem to listí, byl tam Marv a jak jsem šla do toho, tak jsem dělala tu mrtvolu, ale nevím vůbec, kdo tam šel. Co to na mě svádíš? Já to neprocházím, já to nesvádím a říkám, kde jsem byla s tebou, že jsem tam byla. Neřvi na mě! Se mnou? Ty říkáš, že jdeš vůž, jak ty tu žveš 24/7. Jo no. Pičo. Dobrý, no, jaký je to Verču? Pořádek tady bude. Vyhazuju Verču, nejde nic. Drž. Dobré, vyhazuju Marva, vole. Mluvní Romču, ok. Tak jo. A teď nevím, kdo to byl. Ten chudák jedet prostě. Nevidím ho. To jak? Skip. Maro, opovaž se to by ty, vole. Opovaž se to by ty. Nejsem to, kdybych to byl já, tak už jsem mrtvý, ne jedna, vole. No jasný, za ten čas bys to nestíl. Actually. To jak? Koho vyhazujete? Skip, vole. Skipuju. A jo. Skipuju. A je s vtipnou kaši. Budeš hlídačem kráv. A mít čapku z bambulí nahoře. Jíst kaštany, mít se v lavoře. Od rána po celý den. Zpívat si jen. Zpívat si pam. Pam param pam padadadam pam. Pam param pam padadadam pam. Padadadam. Padadadadam. Musíš zpívat. Jo, počkej. Kretene! A říkali mi naši, dobře se uč. Dobře se uč. Stipnou kaši. Jediný s Marvem, já jsem byla v Outučku a byli jsme tam všichni tři. Navigation a vím, že ti dva šli dolů přes shieldy. Jediný šel dolů s Marvem a Marv je dead, kámo. Je pravda, že začal zpívat tak začal zpívat, kámo. Však my jsme si zpívali celou dobu, já jsem potom ale odešel. Já jsem taky slyšel nějakou zpěv celou dobu. Jo, protože mě to dal do hlavy Ježíšek a Mára a ještě někdo to zpíval, tak jsem si zpíval, manky, od lobby. A teď jsem se kvůli malému dusil, vole, tady žeru. Ale já jsem tam šla, jak to tam je vlevo, up engine, pak reaktor a do lower engineu. A byl tam se mnou Kelvin a pak jsem ostatně Pindjour a nezabili mě, takže... Jo, Pindjoura jsem potkal teď asi 10krát, no. Pindjoura jsem potkával teď, no. Ten tam běhal, bo byl zmatený, jsem byl na kamerách, vole. Jo, kde jsi byl všude? Já jsem, no je pravda, že jsi byl na pravé straně. A dělal jsem nejdříve, vyhalizovali jsme listí spolu s Verčou. Potom jsme si zpívali s Márou, jak jsme super romanticky procházeli dolů. Jsou zase impostoři, chápeš? Verča šla někde na pravá strana. Že jsi mnou zpíval, já jsem mrtvej, chápeš? Je to jasný, Klaruš, musí umřít. Tak jsem přišel tam se potkal s Verčou a musíme jí kuchnout. Nakonec jsme šli s Márou dolů, odešel jsem, šel jsem do storage a najednou se nahlasila mrtvola. A kuše to vin? Ke storage, tam dolů, jak vysypáváš to listy. No já jenom, že já jsem jako přišel do elektriky. A přesně v tu chvíli, jakoby, co se to nahlásilo, tak jsem tam viděl Máru. A jelikož mi to sedí na to, že Ježíšek teda šel s Márou, tak je jediná možnost, že to byl Ježíšek. Ale Verča byla hned za náma, vole. Ona to mohla klidně zabít a nahlásit, což je to asi jsem dělala, to já ti přesně řeknu, co jsem dělala. Já jsem vyhazovala listy z té venty. A kde? Já jsem dělala nahoře v Navigationu. 10 vteřin. Navigationu. Ježíšek, nešlo nic. Verča, to je jasná Verča. Dobře, já jsem tam moc dobře. Uhraju. Ten asi nebude mít veselo, Ježíšek. Ježíšek do Ježíškova. Dolítal, takzvaně. Dolítal, je to tak, díky. Takzvaně, dolítal. Mám ti pomoct? Pohoda, už jsem to zvládl.
Říkali mi naši. Dal bych si pizzu, Casey. Dáme pizzu. Co? Prosím, nechto. Pivo. Pin? No? Sekáš se mi. Sally? Haló, pojď se mnou, já se bojím. Mikrofonu. Tak jo. Jestli mi zabiješ, Kelvine, tak už se nebavíme. No, pojď sem. Já tady mám quest, ale nezabij mě, vole. Nezabij mě, fakt, prosím. Já tě neprasknu. Já normálně se to klidně podívám a řeknu, dobře, zabij si ho, já tě neprasknu. Tak pojď sem. No. Prasknu, pojď, jdeme. Já ti to najdu, pojď, já ti to nachystám. Marvek se prosím. Už je mrtvej. Pojď. Aha. Chtěl bych dojít, veď mě dá. Budeme plnit spolu, tásky. Prosím, prosím, budeme chodit všichni společně. Já už mám všechny tásky jako hotový. Kolik nás bylo? Jsme čtyři. A schválně zkuste, kdo může kliknout na tu ventu, jo? Víš, že na to může být task. Jo, ale on není zaplay engineer, ne? Nebo nejsou zaplay. Nevím, asi nejsou zaplay role. Ale bylo by dobrý, kdybychom zaplay engineera, tak. A nevím, jestli to funguje na ty role, nebo ne. Taky nevím, ale nějak to stojí dlouho. No, funguje to na role, ale tady role nejsou, že jo, prostě. Aha. To vypnutý teď, že jo, ale... Jo. Já se to podívám na kamery. A může třeba ten engineer najít toho sa... Haló! Hej. Haló! Jsi tam! Já jsem tady! Běžíme zbraně teda asi, nebo? Já chci mít čapu. Ne! Kdo to, jak to, že to můžou zavírat tak často? A raz. Nevím, kdo nám to furt zavírá. Kámo, no to je ptákovina. Mrtvej impostor může, ne? Dělat ten. Asi může. Mám hotovo, mám komplet tásky. Nice. A chleba. Na světla? Kudy? Doufám, že mají všichni, no, výborně. Tam se nedá, vole, když všichni běhají spolu, vole. Kelvin, já si to zazděl. No, nešlo nic, kámo, jako, co si budem, jako. Ale já musel prostě, to byla revenge, to prostě. Jo, já jsem taky musel, prostě. To byla taky revenge, kámo, když jste nejhorší, jo, že Kejsali mě viděla hned na začátku a nevšimla si mě. Ona viděla, jak vyskakuje z venty, jo, reálně musela mě vidět, no. A mrdá mi v hlavě. Tak to tu chybělo. Tak mi z toho mrdá. Aha, dobré, tak jdeme zabíjet. Kámo, kde mám to jídlo? Já už jsem o jídle. Kdo zabije Cukyho, dostane Saba. Ne, chudá, nepřeji mu to. Počkej, já tady mám to. Ti říkám, že bude mrtvej. Ten je úplně jasný, jo. Ahoj. Rátečky. Slyším Máru, ale ten tady někde zalezl určitě. Ukáž? Nechci slyšet, ať dva v outučku, už tam jenom jeden, hochu, je to hotový, v outučku je mrtvola. No tak to je jasný, no. Jdeme dolů. Nahoru. Vláda. No. Ježíšek, nevím, nezasloužil si to, měl umřít Kelvin. Ježíšek byl pod elektřinou, já jsem ho viděla v elektřině, jenže já jsem dělala tásky, pak jsem šla dolů a byl tam dead na uličce. Dobrý, napravo jsem viděl dva lidi, a teď nevím, který do píči. Napravo jsem byl já, Rexar. Úplně vpravo jsem byl já, Rexar, Mára. Jo. Kolik nás je? Takže my bychom to být neměli. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Teres, něco je trošku sus, protože všichni byli po dvou. Já jsem koukal v adminu. My jsme nebyli po dvou. Osoby. Počkej, my jsme byli po třech. My jsme byli ve třech. My jsme byli ve třech, Kelvine. Počkej, viděli jste Cukyho někdo? Já jsem byl solo. Kdyby se někdo vendul, tak bych to viděla. Já jsem dělal tásky. To je asi v pohodě, ale viděl jsem dva v outučku, jeden se pak oddělil do navigace, tam byly dva. Další dva byly v adminu, to jsem byl já, nevím s kým, někdo tam se mnou stál. Já jsem tam, v adminu jsem byla, pak jsem šla. A kdo byl po třech? Kejsali byla. Já, Kejsali a Rexar. Napravo, v outučku. My jsme byli tři v oxygenu. Okay. A potom já a Rexar jsme běželi jako směr navigation. 3, 4, 5. A já jsem na chodbě přesně k navigation. No tak ty bys to nezjela do elektriky, pičoňko, zabít ho, jak se uklidní. To je blbost. Já jsem potkal Kejsali u webnek, když běžela dolů. Já jsem běžel nahoru, kafeterka a pak medbay. No protože já viděl počet osob, že jo? Takže vím, že určitě to nebyl Špekíčen, Kejsali a Rexar. Tyhle čtyři to teď nebyly, teď tu vraždu. Takže ty, no, já a ještě nebyl. Někdo, to je 6, 7, 8, 9. Takže buď je to Tera,
Vybujeme asi. Já jsem dělala tásky. Kdyby se někdo vendnul, tak ho vidím, tásky? Ale musel to být někdo, kdo šel buď zleva, dobře, nebo zprava. Dobře, Tero, jaký jsi dělala tásky, poslední dva tásky, který jsi dělala? Dělala jsem ty kolečka, ne počkej, dělala jsem ten, jak se jmenuje, benzín, nebo prostě tu píčovinu ve storage, šla jsem do elektřiny, tam se dělala ty tásky nahoře, bohužel nevím, který z nich, protože mám v sobě alkohol, šla jsem dolů a tam byl mrtvej Ježíšek. Dobré auto je na alkoholka. To mi znělo docela divně. Ale, jako... Asi to můžeš skipnout, ale dávejte si na Teru pozor. Asi bych to skipnul, ale dalo bych si na ní pozor. Kdo? To ti nepovím. No, tak díky, vole, takže nevíš. Tak super, děkujeme za informaci. Super, to znám pomoh, Suky. Podle mě to je jedna ze ženských, vole. A Berča to není. Já taky ne, vole. Uklidni se, jsi ožrala, vole, nevíš, o čem mluvíš. Proč mu hodně nesmíš? Ne, Kelvin, já budu fečkat. Kámo, ale tohle bylo perfektní, vole. Jsem se podíval, viděl jsem, kolik jde lidí. V A elektrice fakt byly jenom dva, takže to jako téra, že jo? To je pravda. Jedinej den. Dobře. Dobře, vole, že máš stejný tásky, vole. No máme, no, zatím. Beru elektriku. Elektrice mám teďka jeden, já taky. Nic není, ty. Kámo, už je? Už je znova v elektrice, vidíš to? Znova v elektrice, znova plnila tásky v elektrice, chápeš? A prej, nic tady není, nic tady není. Kámo, čum tady bude mrtvej Cuky, čum? Já mám low engine teďka. Tady. Čum tady bude mrtvej Cukrouš? Nikdo to není. Jo, Kelvine, Tera byla na kamerách jen tak. Pojď, splním tázku. A to je divný, že slyšíme lidi, kteří jsou v elektrici, když jsme v medbejkama, to nechápu. Hele, chci vám říct, že v Alminu byli, když jsem koukal, že tam fakt byli jenom dva na světlech. Píči, já bych chtěl říct, že vím oba vrahy. Let's go. Já jsem ztratil Pindoura. Pindoure. Tady Pindour. Pindoure, seš tady? Přidám si tě, je to dobrý, vole. Neumírej mi. Já potřebuji doprava úplně. Já budu pořád stát. Shieldy, O2, navigace. Já potřebuji navigace. Let's go, tak já splním shieldy po cestě. A potom mám medbay. A weapons. Můžeš přes zábradlí plnit. No já nemám shieldy, že? Okay. Já mám navigaci dvakrát. Tak ber. Hlavně mluv, dobrý, když to, tak křič, kdyby tě někdo vraždil, jo? Ještě tady dole, a je to. Hej. Ale bych se chtěl umřít, já vím, kde je vrah, prostě, a oni mě nechtějí zabít. Máro, kde vrátíš? Máro, proč se mi směješ ve ventě a zabíš mi Pindoura? To je vlastně, ježiš, já se neventoval, teďko. No a Máro, proč jako slyším tvůj smích u nás? Foukáš mi do mikrofonu, volá a umře mi tam Pindour. Počkej, Kelvine, ty si děláš ale prdel. Ale já slyšel třeba, vy jste byli v elektřině a já jsem vás slyšel do medbay. Nedělám si prdel. Já jsem neventoval, kámo. Kámo, a odkud bys se jako smál, kde seš teda? Nahoře v tom, ve weapons roomce, vole. A dost. Vy jsi neužívat to, že jsem opilej. A jinak se zeptám, já vám říkám, že jak bych tě asi mohl slyšet, když jsem byl úplně někde jinde, s mrtvolou? Kámo, já jsem byl v elektrice, on byl v medbay a povídali jsme si přes zeď, Kelvine. No to je asi jako v pohodě, že? My jsme na vás volali přes zeď, fakt jako z medbay do elektřiny je slyšet. Ale já jsem nebyl, nebyl teď v elektrice. Předtím, jak to máš nastavený, ono tam můžeš. Ne, to musí tam na to nastavit vzdálenost. Ale to nastavuje, to nastavuje lídr. Tak to sorry. No já jsem to nebyl, že jo? Kámo, celou dobu mám parťáka a vy zasnete a pak mi ho zabijete, vole. Fakt tipný. No a za to nemůžu já! Můžeš, smál ses tam. Už jen hovno jsem se smál. Mně se líbí, jak Mára řekl na schvál tu místnost, že je vedle tý mrtvoly, kde jsem teďkon byl s Pindourem, no. Teď jsem tam byl? Já vám říkám, že je to Klaruša, já ji cítím úplně na stohonu. Klaruša by mě zabila, anebo Pindoura taky už dávno, na hoře vlevo. To je jedno. Ne, já vím, že je to Klaruša. No skipovat nemůžeme, jestli si myslíte, že jsem tady někdo někde, ale já nejsem. Klarušo, kde pak seš? Říkám, že je to Klaruša. Počkej, podívám se na mapu, jsem zapomněla. Elektrika, já jsem dělala světla. Je to Klaruša. Dobře, kde je Mára a Cuky? Ve weapon roomce jsem. Cuky. Já vůbec nevím. Cuky je se mnou v elektrice. Cuky, když jáš světla. Já jsem do elektriny, že chci umřít. Cuky, když jáš štap. A Kejsa mě nezabila, takže je to... Tak počkej, tak tím pádem seš jako jste tři v elektrice, jo? No já ti říkám, že je to Klaruša. Jenom já a Cuky. Já ti říkám, že je to Klaruša, ale... No tak je to Kejsali, jestli se tam vy dva a Kejsali říkáš, že jdeme taky. Kejsali mě nechtěla zabít, kámo, je to Klaruša. Já jsem říkala, že bych ho ráda zabila, on tam po mně ječel, jak vole, nevím to. Kámo, to je rozhodování, čumte na ty vouty. Kámo, nemám Pindoura, oni mi uřízli Pindoura, vole, fakt skvělý. Kurýr by si Pindour, uřízlej. Mama, já ho zabil pod nohama, vole, nic jsem neviděl, bohužel, já se tady rychle splním, jo.
tak. Jo, ber to. Já jdu do nuggets ještě. Bacha, bys nedostal dobrý, proudem, dobrý? V pohodě? Ukaž ruce? Ty nemáš ruce! A ty je máš kde? A jo, já taky nemám ruce! Ty jsi dostal, že elektrický šok, počkej, já si musím pohladit zvíře. No, tak hovno, vole, tak umřel. Já si pohladím. Dobrý, tak já jdu tady makat, pracovat. Kámo, ale jak jsem Klarušu na 300 IQ, vole, od začátku jsem věděl, že to je ona. Tak? Jo. Pak hned od začátku jsem říkal, že to je ona, akorát jsem si ji splet s Kejsali, no. Jo, takhle. Pojď, jdeme. Tady počkám, že jo. Běž trochu víc nahoru, ať tě netrefím, když tak. Slyšíš mě? Jo. Dobrý. Cuky, ty, to je neříkala jsem to, no. Cuky mu to řekl chat, že jsem to já proto. Jo, Máro, Cuky mu to řekl chat, já na tebe seru, vole, slyšel jsem tě smát do píči. Kámo, a nikdo mě neposlouchá, ty vole. Držte hubu, na moji ochranu jsem vyhodil druhýho impostera, vole. Woo, let's go, děkuji, že jste koukali až do konce, zanechte like, odběr, komentář, jak už jsem říkal na začátku a veškerý moje sociální sítě máte dole pod videem, takže jo, díky moc.